Takže ještě dál nějaké ano, dotazy? Ano, mám tady další dotaz. Ve smlouvách odbylo jsem si všimnul, že se začíná anonymizovat úřední osoba statutární zástupce obce. Chci se zeptat, proč? Je nějaké racionální vysvětlení, že z pohledu anonymizace osobních údajů je rozdíl mezi zastupitelem a starostou obce? Tak, já nevím, kdo to dělá, tu anonymizaci, ale myslím si, že to je přehnaná anonymizace, protože tam statutární zástupce není se nestavuje anonymizace. Já jsem vznesla dotaz jako na krajský úřad. Bylo mi řečeno, že mi bude odpovězeno, dosud mi odpovězeno nebylo, ale po nějakých diskuzích i s GDPR a s pověřencem GDPR došlo k nějakému posunu, takže určitě má, myslím si, že teď v současné době prostě v tom mám jasněji a budu to dělat podle toho, jak je poručeno od GDPR. Že starosta obce je úřední osoba, to znamená, ta nepodléhá anonymizaci. To prostě, to je všude napsané. Takže podívuju se nad tím, proč to tam jako si zbytečně přidává. To tam bylo možná jednou nebo dvakrát. V těch posledních dvou smlouvách, které jsme tady diskutovali, v těch je to obou. Takže říkám dvakrát.